Zaczęło to tym, że ten koszar naprawdę jest Oni třeba vidle mapy dali přes spod, proto jsou tam dali ty plechy, protože píchali do psa přes spod. I co je to za lidi, když my jsme si tam sedli pod vyšem a oni po nás házeli šutry? Studna. Asi nejděsivější horor, který naši filmaři natočili. Inspirovali se případem, který se odehrál v polovině února 1968 ve Vonoklasech u Prahy. Brunovi se ve skutečnosti jmenovali Jelínkovi. Syn nebyl studentem filozofie, ale jaderné chemie. A za tragédií stály buď to sousedské a rodinné vztahy, nebo právě jaderná chemie. V minulém videu jsme si ukázali, proč se rodinné drama nemohlo odehrát tak, jak bylo vyšetřeno a natočeno. Ona kam chodila. A jenom říkám, že to bych vám říkala, že ona vždycky přišla, říkala Jiřko, to byla maminka, Jiřko, to je s nima hrozný, s chlapama. Když se stěžovala, jak na silná, tak na toho manžela, že jo. Tak jenom vždycky říkala, že je to s nima hrozný, že to je jako takový ošklivý život. Tentokrát se podíváme na to, jak to mohlo být. Jsou tři verze. Neznalým připomenu, že případ Studna je příběh rodinné tragédie, kdy se šílený otec rozhodne zemřít a vzít sebou celou rodinu. Nejprve zavraždí svou ženu, poté donutí syna zničit stromky na zahradě a skočit do studny, nakonec podpálí dům a skočí do studny také. Děsivý příběh vyvrcholí rvačkou otce a syna, ve které syn zvítězí, ze studny vyleze a zachrání si život. Jenže tak to být nemohlo. Ve studni, kde se případ měl odehrát, není na rvačku dost místa a syn neměl proti padajícímu otci žádnou šanci. Podařilo se mi najít rodinu příbuzných, u kterých se Stanislav Jelínek mladší po tragické noci zotavoval. Sami si všimli dalších podivností. A víte, co mě zaráží, že nikde nebyla zmínka o psovi. To jsme tu měli ještě my. Toho psa jsme měli my potom, dole, co bydlí vlastně Šárka. Tak toho psa jsme si brali. My jsme tam byli ten den ráno. Byli tam naši a pak jsem tam byla já s manželem a byli jsme si pro toho psa. My toho psa jsme si brali. Mm-hmm. A u studny, teď nevím, kdo to tam stál, u té studny v tom klobouku a v tom černém kabátě. A můj muž teď dělal u psovoda a tohleto a pak dělal u Bartolomějský pomocníka. Mm-hmm. A ten řekl, puste psa. Ten pes běhal barák a roh plotu. Podle dochovaného článku v kriminalistickém sborníku našli psa s poraněným Stanislavem Jelínkem v sousedních Černošicích. Podle příbuzných, kteří byli na místě hned ráno, byl pes na místě činu a vyšetřovatelé s ním měli jakýsi problém. Pes měl rozbitou hlavou. Tady měl takhle nad čelem ránu. My jsme si potom brali psa domů. A když můj mužský řekl, aby pustili psa, tak nás vyhodili. Tam odtud. Museli jsme okamžitě odejít. Nesměl se, když zjistili, že dělá ty Bartolomějský. My jsme se nesměli nikde pohybovat a museli jsme okamžitě odejít. Jenže se psem měli problém i sousedé Jelínkových. Psa jsme měli doma na dvoře. Ten pes neublížil nikomu. A bývalá z Národního výboru, to ještě tenkrát Lípá ty Poltovec, ta u mě byla obden, že jí volali z Vonoklas na výbor, že pes běhá se řetězem po Vonoklasech. Já povídám, Líbo, a co to leží tady? To je on ten pes. My jsme ho museli nechat utratit, aby byl klid. První z možných verzí je, že za celou tragédií se skrývá dlouhostupňovaná vesnická nenávist. Jak si myslíme my, že to bylo? Byla to reakce na sousedy. No, tam byly dlouhodobý spory prostě už od začátku, co tam přišel, tam byly dlouhodobý spory. To vím. Tam byly spory od té doby, co si koupili parcelu. No. A víte proč? Že mohl takovej chudej vystudovat. Protože oni třeba vidlema píchali přes plot, proto si tam dali ty plechy, protože píchali do psa přes plot vidlema. A prostě různě jak vidle ty kraviny jim dělali, oni tam měli hrozný žití, já bych tam teda nebyla. Vždyť co je to za lidi, když my jsme si tam sedli pod vyšeň a oni po nás házeli šutry?
sousedi. A nahrávali Slávkovi do chcípáku a do mrzáku. Že takový lidi se nezaslouží žít. Tak co to bylo za život? A začalo to tím, že ten košel naproti chtěl mámu znásilnit. A když se mu to nepodařilo, tak bylo za... Rozbil dveře. Příbuzní jsou přesvědčeni o tom, že vraždil otec v náhlém afektu, ve vystupňovaném strachu z blížícího se soudního procesu. Následující den měl totiž Stanislav Jelínek starší výslech kvůli potyčce se sousedy, ke které došlo na autobusové zastávce ve Vonoklasech o 3 měsíce dřív. On z toho měl strejda opravdu hrozný strach, protože věděl, že prostě oni mají nad něj, že ho utopějí. Říkal, já mám čistý svědomí. A tenhle Duška, který ten autobus řídil, jo, tak ten šel svědčit jako k Jelínku, že oni je napadli, když vystupoval z autobusu. Může sousedská nenávist vygradovat až k házení kamenů, bodání psa vidlemi skrz plot a útok noži na autobusové zastávce? A kdo spor provokoval? Bohužel sousedé, kteří byli do sporu zapleteni, se už odstěhovali. Druhá možnost byl obor, který Stanislav Jelínek vystudoval. Oni zjistili, že on dělal, že to byl nějaký velice šikovný chemik, který dělal něco v Moskvě. Ano. Pak to dělal v nějakým tom našem vojenském ústavu. Stanislav Jelínek mladší vystudoval jadernou chemii. Podle verze číslo 2 za případem stála státní bezpečnost, která zavraždila jeho rodiče a donutila syna ke spolupráci pohrůžkou, že za zločin odsoudí jeho. O tu jeho diplomovou práci projevil zájem Institut jaderného výzkumu ve Spojených státech a nabídli mu vlastně, že by tam mohl okamžitě pracovat. To byl rok 67, konec 67, začátek roku 68, kdy se to začalo uvolňovat. A měli o něj taky zájem strašně Rusové, že jo. A on se rozhodl pro ty Spojené státy. Zní to až neuvěřitelně, nicméně Jiří Vondráček, jeden ze zasahujících hasičů, měl možnost mluvit se sousedy. Ti ho upozornili, že večer před tragickou nocí měli Jelínkovi návštěvu, jakési černé auto. Variantu šíleného otce zpochybňuje i svědky popsaná dokonalá příprava domu na vyhoření, která by v jednom za jeden večer šla těžko stihnout. A také postup státní bezpečnosti, která kriminalistům okamžitě odebrala svým způsobem banální vesnický případ. Jako vyšetřovatelé veřejné bezpečnosti kriminálky tenkrát, tak byli od toho případu odstavení, a věnovala se tomu jenom státní bezpečnost. A oni nám třeba potvrdili i ty kriminalisti, že tam třeba našli průkaz v tom spáleništi. Jako jeden ohořelej průkaz někoho ze státní bezpečnosti. Jo. A než to stačili prozkoumat, tak jim to všechno sebrali a vyhodili je od toho. Že jo. Takže tam oni si mysleli, že tam skutečně státní bezpečnost tu noc, kdy se to stalo, takže tam byli u nich doma, že tam v podstatě to provedli oni. Podle verze teroru státní bezpečnosti pokračoval nátlak, i když byl Stanislav Jelínek v Moskvě. Měl stůl, teda že tam měl všechno to, co on potřeboval k práci, a měl tam křeslo. A to křeslo bylo na viditelném čtverci. A vedle něj stál neustále někdo z KGB a říkal mu, pod tím čtvercem je 150 metrů šachta a když budeš zlobit, tak to jenom otevřem a jdeš dolů. Jenže toto pokračování nepotvrzuje dochovaná korespondence Stanislava Jelínka mladšího. Problém s českou státní bezpečností potvrdil. V Sovětském svazu ale podle svých slov víc než uspěl. V jednom z dopisů píše: Ty 3 měsíce v Moskvě jsem se neflákal ani nesabotoval a když jsem se v září 1970 loučil, tak řekl stručně akademik Viktor Michajlovič Ždanov, stačí jedno slovo, já zvednu sluchátko a KGB vše zařídí. Doma zmizíš z evidence a tak dále. Stanislav Jelínek se zmiňuje i o tom, že na státní bezpečnosti mu přerazili nosní přepážku už v době mezi potyčkou se sousedy a tragickou nocí. U sovětské KGB zdá se hledal Stanislav Jelínek mladší pomoc před českou bezpečností. V dalším dopise píše:
Akademik Ždanov mi řekl asi 3 věty, které jsem nikdy nepoužil, ale jedenkrát jsem při výslechu na krajské správě STB chlapcům naznačil, asi v roce 74, že se nedám zahnat až na hranici smyslů, jako můj neboštík táta. V dalším z dopisů Stanislav Jelínek opět naznačuje, že vrahem byl otec a nešťastnou noc označuje jako úder blesku. Třetí verzí jsou rozpory v širší rodině. Část příbuzných podle Stanislava nejenom spolupracovala se státní bezpečností, ale jejím prostřednictvím a svým vlivem se prý pokoušela dělat Stanislavu Jelínkovi mladšímu ze života peklo. A podivné vztahy potvrzuje i rodina, kde se Stanislav Jelínek mladší zotavoval. On byl u našich. Jo. Vlastně našeho oblíkli od ponožek, po toho oblíkli, pak teda další brácha se postaral o to, že skončil v Bohnicích. Jenže si jich Bohnic potom přišel sem. Kdo byl onen mocný příbuzný, který se postaral o Stanislavovo zavření na psychiatrii? Podle příbuzných to měl být jistý Josef Skopový, který měl pracovat dokonce na ústředním výboru KSČ. Sám Stanislav mladší označuje za své nepřátele pražskou a východočeskou správu STB. Dokonce zmiňuje jakýsi zapečetěný dopis, který měl ležet u politruka sovětské posádky v Československu a který by prý zjednal nápravu. Stanislav prý ale dopis nikdy nepoužil. Se svými příbuznými mluvil naposledy v den své smrti. Přimlouval se prý za svou vnučku. Nám 1. září ještě volal ráno v 7:30 a ve 4 hodiny odpoledne byl mrtvý. Protože ještě nám říkal, aby jsme ji netlačili do něčeho, co ona nebude chtít, aby jsme to nechali proběhnout tak jak to a že jí přeje hodně úspěchu a odpoledne byl mrtvý. V posledním telefonním rozhovoru prý dokonce naznačil, jak to všechno bylo. Nepřímo označil opět možná svého otce. Možná chybělo jen málo a pravdu jsme se mohli dozvědět. Když v 90. letech točila Česká televize dokumentární cyklus 30 návratů, byl prý Stanislav Jelínek ochotný pravdu říct a prodat svůj příběh za 1 000 000 korun. Česká televize tehdy nezaplatila. Vratislav Horák se Stanislavem Jelínkem mladším mluvil jako jeden z tvůrců dokumentu. Ani jemu se nezdá, že by vraždil Stanislav mladší. On úplně konkrétně neřekl, jo, ale řekl akorát jedno, že táta nechtěl, aby žili v tomhleto. Sláva by nikdy mámě neublížila, ten jí rozsek hlavu. Ne, on, já si myslím, že určitě ne, protože on ty rodiče oba strašně miloval, jak matku, tak otce. Tam už to bylo opravdu právě od toho dětství, kdy ta maminka ho vozila každý den ráno do školy na kočárku. Všechny 3 varianty, jak to mohlo být, mají jedno společné. Těžko se jim věří. Těžko věřit tak vyhrocené sousedské nenávisti, stejně tak nenávisti v rodině. A ještě neuvěřitelnější je zločin rukou státní bezpečnosti. Jenže pokud jde o tu státní bezpečnost, podařilo se mi jednu z těchto divokých historek ověřit. Podle ní nesměli být rodiče Jelínkovi pochováni do označeného hrobu. Hřbitovní kniha na hřbitově v Karlíku, kde jsou pochováni, uvádí jejich hrob jako číslo 824. Na náhrobním kameni jejich jméno ale skutečně chybí. Od samého začátku, když jsem viděl jaksi studnu v Majoru Zemanovi, jak jsem říkal, no, jestli je to podle skutečností, tak to všechno bylo úplně jinak. Co tedy můžeme říct s jistotou? Otec se synem se ve studni určitě nepoprali a Stanislav mladší pravděpodobně ve studni vůbec nebyl. Někdo ztratil vyšetřovací spis a proti všem pravidlům nechal zlikvidovat i pitevní zprávy, přestože v jiných případech se trvale archivují. Oba mrtví jsou pohřbeni v neoznačeném hrobě v Karlíku. Stále se mi ještě nepodařilo najít příbuzné z manželčiny strany, kteří měli žít v Šeraticích u Brna nebo někde v okolí a kde měl být pohřben i Stanislav mladší. Stále ještě hledám i jediného Jelínkova syna. Nebudem už v tomhle zlým světě žít. Ani ty nebudeš žít, neboj se. Nenechám tě tu. Teď jdi a znič stromky, nic živýho tu po nás nesmí zůstat. Proč by se sebevrah chytal? Chytal, ano, proč by se chtěl zachránit? To bylo štěstí, že se odmítla mé holka, jedna by zařvala taky. Častokrát, jakoby, když cítí mrtvolu, tak se vyčurá.